pocity po vítězství 5-1 převažují kladný, ale stejně to stálo spoustu sil a spoustu energie. Prostě hráči musí si zvyknout na to, že budou hrát agresivně, bude se hodně běhat, ale o to víc budeme držet balón. A pak to tím pádem jsme schopni třeba dát i 5 gólů za zápas. Takže myslím, že se to ve větší části daří. Minule 4 góly, dneska 5 gólů. Ale stejně 80 minut, prostě, než jsme to zlomili definitivně, tak ten zápas prostě byl nevyrovnaný, ale prostě bylo to i takový nervózní, spousta chyb. Ale to si rozeberem v kabině. Žádný přípravy, normálně pojedeme v tréninkovém cyklu. Teď budeme mít teda tréninky 2. Úterý, čtvrtek, v sobotu máme další domácí zápas a následně v dalším týdnu máme pohárový zápas tady doma opět s týmem Ký. Takže vlastně každý tréninkový cyklus každého týdne se bude upravovat podle zápasu, které budou následovat. Já jsem minulý rok byl u týmu dorostu, takže opravdu nevím, ale viděl jsem jeden zápas, kde hráli kluci v Kých, kde vyhráli tenkrát 2-1, což tam se mi to líbilo. Takže nejsem schopný porovnat. My ve své podstatě chceme hrát svůj fotbal, neuhlížet si moc na soupeře. Samozřejmě respektujeme soupeře, ale prostě je potřeba tady využít kvalitu hráčů a trošku z nich dostat víc. No tak pocity jsou dobré, protože jsme v domácí premiéře vyhráli, myslím si, že přesvědčivě. Mohli jsme dát i víc gólů a jsme za to rádi. Dobré počasí, myslím si, že hlavně druhý počas jsme předvedli slušný výkon a byli jsme za to odměněni 3 body. No chyby, to já nevím, to ať si rozebere trenér. Myslím si, že moc chyb tam nebylo, i když vždycky se to dá zlepšovat a my si k tomu v týdnu něco řekneme. Myslím si, že jsme gól na 3-0 byl krásná akce, vlastně Kolmice a hráč vlastně Pany zakončoval do prázdné branky, takže myslím si, že to byla krásná akce a myslím si, že tady toto definitivně potvrdilo naše 3 body, protože to byl, myslím, gól na 3-0.